Dobrý den, vítám vás u seriálu Noční obloha. V tomto pořadu vám každý týden radíme, co se dá v noci pozorovat na obloze. Dneska bude řeč o souhvězdí Malého lva. V těchto dnech je vidět celou noc, od soumraku do svítání. Kolem půlnoci prochází téměř nad hlavníkem. Malého lva najdeme na obloze mezi Velkou Medvědicí a Lvem. K tomuhle souhvězdí není žádná báje. Zavedl jej totiž v 17. století gdaňský astronom Jan Hevelius. Nejlépe je vidět hvězda Praecipua. Oranžový obr vzdálený 95 světelných let. Ostatní hvězdy jsou pozorovatelné jen z míst bez světelného znečištění a nejlépe dalekohledem. Z objektů hlubokého vesmíru můžeme zmínit galaxii NGC 3432, vzdálenou 42 milionů světelných let. Vzdaluje se od Země rychlostí 616 km za sekundu. To je pro dnešek vše. Příště se podíváme na souhvězdí Pohár. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Noční obloha, a za týden se s vámi těším na slyšenou.